prostě dopravci nekupují ta vozidla, která jsou dobrá za dobrou cenu. Takovýhle umělý, taková umělá podpora průmyslu. Jednak je zakázaná v Evropské unii, to asi víte, a jednak nemá žádnou. Jak se vám líbá dnešní konference? Tak dnešní konference se mi moc líbila. Mladí konzervativci měli vše skvěle zorganizovaný. Nejvíce mě zaujala asi poslední přednáška manažera RegioJetu a myslím si, že určitě tam zazněl nejeden podnět k tomu, co je třeba změnit v naší dopravě na železnici. Dozvěděl jsem se mnoho věcí, které se z běžných zpráv a novin nedozvím, a nejvíc mě zaujala poslední přednáška regionálního ředitele RegioJetu, který přiblížil všem, jaký je těžký se dostat na český trh s dráhama. Konference bych zhodnotil jako velice povedenou, myslím si, že pro studenty velice přínosnou, a zejména bych chtěl ocenit, že vystupující byli napříč obory. Vystupovali zde jednak lidé z biznesu a i skuteční odborníci, kteří k danému tématu měli co říct.